že už se ti nebudu znovu plést do života. Jestli to děvče je opravdu tvoje štěstí. Dobře. Dobře. Ale prosím. Vrať se domů. Hrozně moc mi chybíš. Hrozně. Musím už jít, čolit. A viděl jsi otce Manuela? Ano, viděl. Fajn, je bezvadný, ne? Budeš pracovat s těmi dětmi? Ano, jistě ano. Ty z toho pro ně udělala prý spoustu. Ano, dělám, co můžu, ale nikdy toho není dost. Možná bychom to mohli dělat spolu, pracovat s nimi. To se mi líbí. Já mohu nabídnout své nápady a ty peníze, je to tak, hm? Dobrá, já mám peníze a... Já mám nápady, ani netušíš jaké. Líbí se mi tvoje oči. Díky. Musím ti říct, že... chci, aby se ty děti cítily dobře a... aby měli něco, co já jsem nikdy neměl. Vážně chceš pomáhat? Ano, opravdu. Uzavřem dohodu. A? Měj se. Čau. Chtěl jsem, abys věděl, že já jsem tvoji matku přesvědčil, aby změnila názor a že jsem ti tak pomohl se vrátit. A? Chci říct si, že jsi tady díky mně. A že bych byl velmi rád, abys mi to určitým způsobem oplatil. Jakým způsobem? Tvůj otec má na mě vztek, udělal jsem si z něj trošku legraci. Možná, kdyby si s ním promluvil, přimluvil se, třeba by se trochu uklidnil. Dnes ne. Proč ne? Jdeš do kanceláře? Nejdu do kanceláře. Jdu na piknik. Kam jdeš? Jdu na piknik. Je jarní den. A co má být, že je jarní den? Je jarní den, nechci strávit celý den zavřený. Jdu na piknik. Ale tvůj strýc se utápí v zoufalství a ty si klidně jdeš na jarní piknik? Je jarní den. Ivo? Matka říkala, že jsi zpátky. Ano. Jsem ráda, že jste se vy dva usmířili. Dobře, moc děkuju. Jdu do kanceláře. Odvezl bys mě? Ne, nejdu do kanceláře. Haló, Loreno. Jak se máš? Tady Roky. Vzpomínáš? Ať vezme kámošku. Ano, ano. Jistě. Loreno, poslyš, nechceš se zase sejít? Ať vezme kámošku. Ano, ano, užili jsme si, ne? Poslouchej, kdyby to šlo? Ať vezme kámošku. Jo, jistě, poslyš, vzpomínáš na ten bar? Ano, naproti kostelu, přímo u policejní stanice. Ano, ano, u té sochy. Ať vezme kámošku. Dobře, dobře, půjdeme na nábřeží. Ať vezme kámošku. Dobře, Loreno, tak všest. No, to by ať šlo, vezme ne? Kámošku. Poslyš, Loreno, máš kamarádku? No, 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 taky přijdu s kámošem. Dobře, dobře, jo, tak všest. Dobře, ano, ano. Jo, ne, ne, zítra ne. Za 4 dny? Dobře, lásko. Uvidíme se. Už se těším. No. Moc se těším. Ano, jistě. Samozřejmě. A je to všechno v pořádku. Všechno v pořádku, Ramon. Vezme kámošku. Šest večer. Ano. A proč až za 4 dny? Dřív tam být nemůžeme. Jak to myslíš? Proč? No. A kde to je? V San Salvadoru. San Salvadoru? V San Salvadoru v Chuchuji. Ty koupíš lístky na autobus. Hm? Jít na piknik? Ano, na piknik, to říkal Damian. Víš jistě, že se neusmířili s tou courou? Ne, ne, na to zapomeň, to není možné.
mít tebou, tak to zjistím. A říkal jste, že mi chcete něco říct. Tak dobře, o co jde? No? Není to snadné. Ale no tak, co není snadné? Co je? No, není žádný piknik. Říkala jsem vám, že mám lepší nápad, ale... Ne, je to přesně naopak. Ne, je to v pořádku. Tak o co jde? Já s tím nemám nic společného. Já tomu nerozumím. Mluvím o tom pikniku k jarnímu dni. Já ho neorganizoval. Kdo to teda dělal? Ten plán zkrachoval a já... A kdo to zorganizoval? Ne, vy si děláte legraci. Jste podvodník. Podvodník. Jste neřekl, že to byl on. Protože je to kněz a nemohl mi zakázat udělat piknik pro děti. Přinesl jídlo, pití, přivedl kauny. A jistě, dobře, já tam nebudu. Děti si myslí, že si s nimi budeš hrát. Řeknu jim, že máš něco jiného. Drž se od dětí dál. Měl jste mi to říct. Otče, co jsem vlastně udělal, že se ke mně Milly takhle chová? Otče, můžeme začít? Ano, pojď. To není možné. Hele, přestaň! Co je to? Dělá to, nechte toho! To byl faul! Co je? To byl faul! Co je? Socorro. Ano? Moje matka už obědvala. No, zrovna jsem jí chtěla odnést oběd. Nechte to, já to udělám. Vy sám? Je to má matka, ne? Ano, máte pravdu. Mohla byste nalít do sklenice citronový džus? Ano, ten by chyběl. Pane, co tu děláte? Je to můj dům, moje kuchyně. Je to vaše kuchyně, ale tohle není váš oběd. Přestaň mě sledovat, nebo tě vyhodím. Ano. Proč se k pánovi tak chováte? Chovám se tak, jak si zasloužím. Ale co se děje? Já vím, co se tam děje. Ale co? Na nic se nevyptávejte, starejte se o své věci. Dobře. Bolí to? Au, samozřejmě, že to bolí. Viděl jste jí, kopla mě, skoro mě zabila. Ale to náhoda. Nikdy tě nechtěla kopnout. Ne, neměla v úmyslu kopnout mě do kotníku. Chtěla mě kopnout do hlavy, otče. Ale je to tak. Máš vztek, jsi rozrušený. Mám vztek a mám obavy. Mám...